Znáte to taky? Spousta nováčků do oddílu přijde a za chvíli odejde. V oddíle si nenajdou kamarády. Co s tím? Je těžké přijít mezi 30 kluků a holek, co jsou na stejné vlně, a hned zapadnout. Zkuste využít družiny. Zapadnout mezi 7 lidí je mnohem snazší. A uvidíte, že za chvíli bude všechno, jak má být. Zkuste to a zkuste i workshop o družinovém systému, na kterém společně najdeme odpovědi na další palčivé problémy v oddíle. Mrkněte na družina.scout.cz. Osilme družinový systém společně.